Vítám vás u nového video receptu kanálu Ezoteros. Dneska si ukážeme, jak si připravit výbornou mátovou limonádu, která vás skvěle osvěží v letních dnech. Kromě toho má máta velmi blahodárné účinky na naše trávení a posiluje imunitní systém. Má vroubkované listy a spolehlivě ji poznáme podle jejího nezaměnitelného aroma. Co budeme potřebovat? Mističku natrhaných mátových listů, cukr, limetku nebo kyselinu citronovou. Na přípravu si nachystáme džbán, mixér a sítko. Třetinu mixovací nádoby zalijeme vodou. Do té pak přidáme natrhanou mátu a promísíme lžící. Takto připravenou směs dobře rozmixujeme, než nám voda pěkně zezelená. Poté vše přecedíme do džbánu. Do směsi pak přidáme 1 lžičku kyseliny citronové nebo vymačkáme limetku a dobře rozmícháme. Dále přidáme 3 lžičky cukru a opět promícháme. Džbán dolijeme vodou, abychom dosáhli správného objemu a chuti. Celé ještě jednou promícháme a případně dochutíme dle potřeby. Limonáda je hotová a teď je čas na osvěžení. Na závěr vám povím ještě pár zajímavostí. Od nepaměti se věřilo, že máta stimuluje mozkovou činnost. Nedoporučuje se však užívat ji během těhotenství. V minulosti jí bývaly také přisuzovány magické schopnosti. Údajně totiž dokáže vyvolat věštecké sny. Používala se i jako talisman na zvýšení blahobytu, pokud byla nošena u peněz. Budu se těšit zase příště u dalšího receptu. Dobrou chuť!